Čau to lidi, já vás zdravím, další video, dneska to bude další video. Dneska to tady mám Rošťáku a Kubu, čau Kubu. No tak to musíš natočit znovu. Já se nemenuji už Rošťáku, já se jmenuji I am Kuba. Tak ty si řekni s Kubou. No tak to nevadí, tak Kubi jsem tady s Kubou teďka. A dneska mě Kuba bude učit hrát Bravo Stars, já už ho mám nainstalovaný. Kuba mi teďka prošel takový ty základy, já si zapnu zatím nahrávání obrazovky, máte tady webku rovnou, teda abyste nás viděli a naše emoce. Kuba už tam je trochu nějak asi trošku skill, co? Trošku víc, když mám těch 7k už tady kdyby něco šetřím na opening, jo, to Matěj taky zvládne, mu věřím. Tak a teď nevím, jestli se to nahrává. Jo, nahrává, dobře. No a teď co mám dělat? Teď tady nemusíš dát domeček, asi na hlavní stránce, ale teď... Tak zahrajeme spolu, ne rovno? Jo, zahrajeme spolu a teda, jak se to dělá? Počkej, vy napiš si kluby. Ukam. Já ti to ukážu, to social. Tady search for clubs. Napiš si single club. Single club. Počkej, toto je, jo. To je tvůj tým. To je můj... To je tvoje nebo ne? Jo, vím. Jak to nejsou, jo, tady jsem. Tak mi, jak mi dáš frienda, já to nevím. Ach jo. Hele, tak já ti toho frienda pošlu na Instagram. Nebo někam. Nemůžeš dát až o 4000 pohárku. Dohájem. Mi tady jen 10 memberů, ty volám, to vyhazovali. On se rozpadl ten kluk, až jo. Máš to. Doufám, že to snad vypípáš. Teda vycenzuruješ nebo vystřihneš nějak. Co? Toho, co jsem řekl. Proč? Proto. Chceš to poslat, to? No, já jsem ti to poslal. To pravda. Jo, poslal. Nic, tady jsem ti to poslal. Ty jsi psal s procházkou. A to jsi můj kamarád. Co? Ale nic. Budeme. Jsi můj nejnižší kamoš. Ty mu tak neazdí. Čau. Co to bylo? To mám takovou postavu bisexuálu. Kajem. I'm ready. I'm ready. Ready. Ty jsi ready, ale já ne. Počkej ty lidi, já se musím podívat. Já si vezmu toho 8 bita. Jestli se nahrává, protože my máme tak jako teďka blbě danou kameru, prostě mobil. Protože já mám... Jo, promiňte za ty moje retardované. ...kameru vlastně u mobilu starýho, takže musíme nahrávat jako takhle normálně. A nemůžeme to mít na selfie kameře, takže... Okay, máme tam počítač a monitor a musíme se na to dívat, tak jdeme hrát, dobře. Tak. Tak vyběhne nějaký. Já jsem taky dělat úplně. Můžu tě hitovat? Mě ne. Okay. O, uteč, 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 nechoď do nich, nechoď do nich. Oh. Můžu to tady kempnout, takhle. Jo, já to kempnu. Vezmu gem. Tady, jeden debílek. Toho nehituj na dálku. Oh, já jsem asi umřel. Umřel. Oh. No a co když umřu, tak se spawnu? Jo. Já mám teďka 12 zápek, tak já radši do faka jdu to vykempit. Matěj, vede se nám dobře? Nevím, nevím ani. Které jsou ty HPčka, tady to, nebo to? Který jsou HP? Kubo. Tam to nahoře. Já to zelený? Jo. Dobrý. Tak to si... Kámo, to co se mi stalo? Chraňme to tam, chraňme to tam, chraňme to tam. Low HP. To je jak video. Dobře, jeden VIP, jedno jsem vypl. Jo, vyhráli jsme. Děkuju za výhru, Matěj. Nemáš zač. Jsi mi dal výhru. Ten Moody se stal, to je... Konečně jsme dali win, lidi, jo, protože
Nevím, co mám dát. Máš druhý rank, protože maximální rank je 36. 35 teda, vole, co milu. To už máš? Co? To máš asi na 100%, co? Nemám. Koukni. Já mám maximální rank 22. Aha. To je těžký nazbírat. Navíc, když ti sezóny berou... To je kolik? To máš novou postavu. Wow, to by mě zajímá. Ti závidím, že to máš bez lagu, mě se to laguje jak nic už ten mobil. No jak dám tu postavu, já takhle. Select. Yay! Yeah! Lipa! Jsem ready, bro. Počkej, já si vezmu Tariho. Tady Tariho, vidíš Tariho? To je Tari? OK. I am already, lidi. Lidi, no. Kdybyste si někdo s námi chtěli zahrát, určitě to hodíme na Instagram. Naše, se mnou ne, já hraju jenom sola. Naše Niky, Kubův Nik a určitě můžete napsat nebo mě a určitě no. Můžeme zahrát. Ne, se mnou ne. Ano, sorry. Jo, s tebou. Vás neberu. To je nějaký debilní Mortis. Co to bylo? A jo, ty jumpscare. Pozor, opatrně. Mají tři. Oh, ty kokos, tam mě vypla jinak, lidi, tam mě vypla jinak. Cípl jsem teďka. Já jsem narozený. Zase? Zase jsem chcípl. No jo, takhle ho to chodí. No s nich jako padají ty gemy, nebo jak? S nich padají ty gemy? No, tam je taková díra, džuzna tam je. A z toho padají ty gemy. Aha. No a když je zabijeme, tak dostaneme gemy my, ne? Myslíš tohle? Jo. Ale když je zabijeme, tak máme jejich gemy. Wow, čekuj, jako mám ultimu. Čekuj, bum, my to tam hodím. Čau. My to vyhrajeme. A je mrtvý. Nevyhraju. To je hajzl. Jo, vyhraj. Musím se jist. Etipek, ho cucnu, necucnu. Hele, já tady beru ty gemy teda. Já se na to vykašlu. Co zas? Já teďka sbírám pohárky na opening, chápeš? A prostě mi to vezme dva pohárky. Jo, dobrý, to není strašný. Co to je, dva pohárky? V klešku ti to berají 70 třeba. Když jsi dost dobrý v klešku. No a co, já mám 0 pohárku a... 138 dole. Co? 16 pohárku, no. Co no, to je? 7000. I'm ready, lidi. Ale já... Ale jakože bych na tom byl závislý, to se říct nedá, jo. Prostě... Na klešku? Ne, no ne, na tomhle. Čekl hraješ. Dneska poprvé v životě jsem tě přemluvil. No to jo, ale jakože... Čekuj, 5 z 5. Ale... 5 z 6 teda, já neumím mluvit vůbec. Jakože bych to hrál každý den, to se prostě říct nedá, jo. Ne, nedá. Ježiš, proti protírám ten... Třeba kleško. Kleško jsem hrával hodně, jako. To je strašnej trash beat. To je vlastně, vlastně kleško a tohle je úplně od těch stejných vývojářů, že? Jo. Ty kokos, on mě vyply hned. No tak já je nevypnu, protože... Mají dobrý věc. Tady Tari, zabiju Tariho. Vyply mě. Mě taky. Já si beru radši nízko rozpočtový postavy, ok? Mu tam hodím ultimu. Já nemám lidi na výběr postavu, jo, takže tohle. Máš dvě postavy. Jenom dvě, no. No ale jako hej, what? Vem ty gemy, v tom třoví. Nevím jaký má, jo takhle, on tam borec už jde. Si ho vypl. Dobrý, zabil jsem ho. A já jsem taky rep. Další hra prohraná. Jako až tam budeš mít ty showdowny, tak s tebou půjdu showdowny, protože toto se nedá, tyto game mody. Nejsou strašně na nic tyto game mody. Kluky blá, oni jinak dávají. Očekuji. Se skovám. Chybělo tak málo do toho, abych ho trefil.
To prostě to je důvod, proč nehrajou Jam Grabby. Se prostě hrát nedá. Ne, nedá. Matěj, těš se, až budeš mít... Nechceš, abych ti dal pár výher v Jam Grabu. U tebe to půjde, ale já vám dokazím, papež. Jo, protože ty jsi dobrý a dává nám to dobrý hráče, že? Dej mi kík. Protože? Dobrý kík. Není to tím? Co? Není to tím? Co? No, že ty jsi lepší hráč, tak to dává lepší hráče. No, ne, to není tím. Aha. To by mělo dávat stejný hráči jako u tebe, ale to se prostě, já neumím hrát Jam Grabby. Okay. Nechceš, abych ti dal 30 pohárků? Ne, no, musíš zatím, ne. Já bych si chtěl zahrát showdowny. Tam já vypadám hrozně na té webse. No, je fajn. To je fakt. To je nevěrím. Ne, Kuba není závislý na Bravo Star. Ne, vůbec, nikdy to nehraje ve škole. Jo, dobře. Berte ty gemy. Já ti to hned pustím. Lidi, kdyby něco jste se ptali, tak to jsou stejní hráči na tvojí úrovni, takže tak nečekaj od něj nic extra. Tak jo? Na mě volá ségra, protože my jsme jí řekli, že jdeme natáčet. A ona že, nevím, jste než točit. A víra. Jo, počkej. GG, vyhráli jsme to. Vyhráli? Uka. Jo, dobré ty. Victorian. Ber. Kubo, zatím tady dělají nějakou talk show, jo. A je to dopustit. Zatím mi můžeš zahrát něco na mobil. Mm-mm. Jo, já chci, abys mi nahrál něco. Tak ale já teď jsem zapl Bounty. Ty jedno. Bounty máš za 800 pohárku, myslím. Tak, lidičky, ty jsi tady sám. Hezký tady Matěj v Česku. 50 korunků je dost. Mu závidím těch 200 korunkám. To je blbý. What? Tak co, Kubo, jak ti to jde hrát? No já hraju teďka svůj event nějakej pitomej. Ej, kámo, mi to... prohráli. Kuba je špatnej, hold. Špatnej? Mhm. Ej, na uklidněno si. Hm. No, takový je život. Dal bych ještě jednu hru asi. Ne. S tebou nejdu. Až showdowny. Ale tak mezi kameru. Mimo kameru asi lidi, jo? Jestli vám to nebude vadit, protože tohle video už... Na ukázku by to asi stačilo nějak, Kuba mi to nějak trochu vysvětlil. A asi po téhle hře bych to asi ukončil, protože jako není tady o co stát, já to hrát neumím. Od toho jsou tady jiní lidi a tak. Kamo, ono to spalilo nějakého medvěda. Jo. To je tvůj pedober. Co to je? Tvůj pedober. Pedober, ok. Mm-hmm. Co znamená to žluté kolečko? Máš tabelitku. Aha.
Kuba tady papá čipsy. Mám. Moje čipsy, moje za moje. Pan neznámý, který nám nadával, že jo? Kdo? Nebo za co? GG, nečomu. Na star playera. Ninja. Takže lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte hodit like, odběr, dejte odběr aj Kubovi na kanál. Jo, jo, určitě. Já tu mi 310. Kolik máš? 309. Dobře. Tak nezapomeňte dát like, odběr a sdílet nás třeba na sociálních sítích tohle video. A když se už tam budete, tak nám můžete dát follow třeba na Instagramu a dalších. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zatím. Čau!